kvůli tomu jsme se tady dneska sešli, aby jsme společně demonstrovali za možnost, aby si všichni dospělí lidi mohli pěstovat konopí pro svou osobní potřebu. A to ať už samoléčby nebo i rekreace. Ale každoroční demonstrace si klade za cíl projevit nesouhlas s kriminalizací konopí a jeho uživatelů. Ukázat na zásadní chyby a nedostatky platných zákonů. A to včetně nedávno schváleného zákona o legalizaci léčebného konopí. Ukončete nazývání jedné a týsemné rostliny léčebným konopím na straně jedné a na druhé straně zhoubnou a nebezpečnou drogou. Krásná otevřená formulace, to je krásná situace. Víc takových, co mnoho ví, víc takových, co se jako slunce rozsvítí, víc takových, ať už jaký jsou, ať jsou jaký jsou. Jako to smysl té akce zůstává, protože ta legalizace není úplná. Je to vlastně, jako je v tom takový určitý pokrytectví, se kterým jsem se setkal i přímo v té argumentaci od některých koaličních partnerů, který tímto zdravím a nepomlouvá. Podle mýho zákon o léčebném konopí je největší podvod na pacienty. Je to zákon, který je akorát na papíře, ale reálně pacientům nenabízí nic. Konopí není ani v lékárnách, ani ho nikdo nedováží, ani ho v podstatě nikdo nepředepisuje. Takže stav zůstal nezměněný a lidi stále očekávají léčebný konopí. Požadujeme, aby se šířily objektivní a spravedlivé informace o konopí a aby byla nastavená taková efektivní protidrogová politika, která bude reflektovat současný trend užívání drog a bude respektovat práva jednotlivců a občanů České republiky. Záměr dovážet a prodávat léčebné konopí za ceny, jako jsou dnes na černém trhu, je výsměchem nás všech a zdravému rozumu. Slyšte, co vám budu zvěstovat. Kolikrát nebylo třeba větších zázraků, než pomáznout tváře mastí vonou a dnes za to samé nevinní nespravedlivě trestání jsou. Světské zákony jsou špatné. Zvěstujte tuto zprávu, že nemůže nikdo zakazovat božím dětem rostlinu, jenž přinášela dobro a prospěch po tisíciletí.